OK, borci, ja som vám chcel ukázať jednu novinku, ktorá teď má vyjít brzo. Má to být nová hra od Ubisoftu, tak sa na to koukneme. Je tu první video z týhle hry. Je to v early developmentu, vypadá to trošku jak Fortnite. Koukneme sa na videjko a uvidíme, jak sa nám to bude líbit. Měl by to být nejaká battle arena, něco ako Fortnite trošku. Má to trošku stylizovaný to prostředí trošku jako Fortnite. Ty si mi předplatil panáčka, jo, tak já si mám maličký vínečko. Má to být stylizovaný trošku jako Fortnite, tady je, co o tom víme. Asi by tam měly být nějaký pomůcky zase, jako ve Fortniteu, nějaký masky, nějaký pomůcky, se kterými budeš bojovat, tak na zdraví. A jako za starých dobrých, jo no. Tady vidíte, co by to mělo dělat, tady třeba koule, kterou budeš házet, nebo lucerna, kterou budeš házet. Vypadá to zajímavě. Vypadá to hodně zajímavě, křídla, nějaký rifty nebo co to je. Měl by se hrát ve čtyřech lidech. Nějak takhle by to mělo vypadat. Docela se na to těším, jmenuje se to Projekt Q, nebo aspoň tomu říkají Projekt Q. Battlezone Shutdown. Jsou tam nějaký mody. Nevím, kdyby to mělo být venku, doufám, že co nejdřív. Já si dám toho panáčka na Milana. Díky za panáčka. A koukneme se, jak by ta hra měla vypadat sama o sobě. Musíš jít zatím. Čus. Tady si vybereš asi zbraň, ze kterou chceš používat ten zápas. Nebo tři zbraně, to vypadá, že tady dole máš tři zbraně, ze kterých si vybíráš potom levý, pravý tlačítko a Ečko. A musíš být poslední tým, který přežije. To skákání je trošku divný. Ale proč ne, jak tam máchá těma rukama při každém výskoku, to je trošku zvláštní. Asi to bude zabírat nějaký body, to vypadá. Vypadá to na rychlou, dynamickou akci. To bylo rychlý. Team has been eliminated. Vypadá to mě trošku něco jako mezi Fortniteem a Overwatchem.
vypadá to docela hezky, co vy na to říkáte? Mně se to celkem líbí. Asi si to určitě zahraju, až to vyjde. Uvidíme, jak mě to bude bavit, jestli to mi to vydrží. Nevypadá to, že by to byla nějaká rychlá spotřební hra, že tam toho je fakt hodně. Že to vypadá, že tam budou i přidávat další věci, coming soon. Tady. Řekni mi, že jsem blázen? Proč? Proč bych ti měl říkat, že jsi blázen? Battle zone, tady musí zase nazbírat 100 bodů. Asi bys měl zabírat nějaký Ačko, Bčko a tak dál. Takhle nějak by měl vypadat projekt Q, teda od Ubisoftu, na kterém teď pracuju. Vypadá to hodně dobře. Zabereš zónu, začínají ti nabíhat body tady nahoře. Jsi skoupil levely za výbaky, tak to seš blázen. Aby jsi měl dřív Strange, to seš blázen, to si můžeš počkat pár týdnů ještě. Ale ne, tak každý to má jinak, někdo si to chce, někdo to chce mít co nejdřív. Akorát nebudeš mít důvod, proč dělat kšefty, no, teď ve Fortniteu, když si skoupil levely. Takhle nějak to by to mělo vypadat, zabereš zónu, začínají ti nabíhat body, už mají 18, oni mají 0. Takže jsou tam zatím dva módy, jeden je čistě vyhladit všechny nepřátelé, druhý je zabrat zónu. To vypadá taky dobře. Ty zbraně jsou zvláštní, no, že každou zbraň máš vlastně jinou. Je to originální určitě. Takovou hru jsem ještě neviděl, teda na zóně určitě jsem viděl spoustu her, ale neviděl jsem hru, kde by si vybral 3 zbraně a s nima bojoval hru. To je to zajímavé, když si vybereš špatnou kombinaci těch zbraní, tak asi je insta prohra. Když si vybereš třeba křídla, nějaký double skok a něco, čím nebudeš moc ani zabíjet, tak to bude asi dost na prd, třeba to kladivo na blízko. Tak takhle nějak by to mělo vypadat, no, doufám, že se na to budete těšit se mnou, že si to zahrajeme, až to vyjde. Označování nějaký. Tak tohle jsem vám chtěl dneska ukázat, projekt Q v Early Developmentu. Rád jsem se na to s váma podíval, doufám, že to se mnou zahrajete, až to vyjde. Nevím, jak se to bude ještě jmenovat, říkají tomu projekt Q. Uvidíme až za pár týdnů, za pár měsíců. Až nám k tomu dají víc informací. Fakt se na to těším.